bylo, že to nepotvrdí, ale je to podepsané. Ještě tam je Takže dobrý večer, já vás tady všechny vítám na našem 9. zasedání zastupitelstva městského obvodu. Chybí nám tady dva, takže jsme usnašení schopni, je nás 13 teda tím pádem. Takže všichni máte předložené programy na stole, takže jestli jste se dívali na program jednání, já bych tam chtěl doplnit dva body. Jeden bod je odkup pozemku a za druhé záměr výstavby dvou sociálních domů pro postižené občany. A pak bych chtěl vypustit bod číslo 8, úprava rozpočtu na rok 2015. Má ještě někdo nějaký návrh? Ještě jenom ten bod, co chci vypustit? Bod číslo 8, je to ta úprava rozpočtu na rok 2015, co bylo v radě. Já bych dal, ano, prosím. Pane starosto, jenom organizační, budu muset 18 hodin odcházet z důvodu nemocenské a končící vycházky, takže děkuji, pokud jednání bude delší, tak už tedy v této části bez mě. Děkuji za informaci. Děkuji. Takže já bych dal hlasovat o programu jednání s úpravou, kdo je pro, proti, zdržel se, děkuji. Další bod máme schválení zápisu z 8. zasedání zastupitelstva. S Ivošem Gorniševičem jsem mluvil, podepsal to. Ještě se ptám pana Karla Kočmarského. Karle, přečetl si je to v pořádku? Přečetl jsem si to a podepsal. Děkuji. Já bych dal hlasovat, kdo je pro. Proti, zdržel se. Třetí bod máme volbu ověřovatelů zápisu o průběhu jednání. Já bych tam Lucku Kočmarskou a Stanu Kanclíře. Jste pro? Ověřovatele. Takže kdo je pro? Proti? Zdržel se, děkuji. Navrhovou komisi ve složení Čestmír Doležílek a Jana Filipova. Přijímáte? Co myslíš? A nebo tak, jestli to, tak opačně teda, nebo Lenku, a Lenka bude psat. Jo, takže Jana obsluhuje, já jsem si nevšiml, já se omlouvám teda. Takže Lenko může být, Čestmír? Takže kdo je pro? Proti, zdržel se, děkuji. Jako další bod máme zprávu o činnosti Rady městského obvodu a Úřadu městského obvodu za období 16.10.2015 do 16.12.2015. Takže rada rozhodla poskytnout finanční dar občanskému sdružení Artom na akci rozsvícení vánočního stromku, a to ve výši 2000 korun. Rada souhlasí s výstavbou rodinných domů na ulici Františka Vantucha na parcelách číslo 1226/51 a 1226/75. Po doporučení stavební komise vydala teda souhlasné stanovisko. Rada městského obvodu rozhodla zadat firmě Havranek zimní údržbu místních komunikací v Nové Bělé. Dále rozhodla zadat zpracování projektové dokumentace na osvětlení přechodu pro chodce u nové mateřské škole v firmě Muchova. Dále rozhodla zadat výrobu a montáž žlabu a svodu na balkonek v DPS v firmě Slanina. Dále jsme projednali žádost o povolení sjezdu manželů Jarombokových na ulici Na Šancích. Rada vydala kladné stanovisko.
V neposlední řadě jsme projednali návrh rozpočtu na rok 2016 a doporučujeme zastupitelstvu ke schválení. Ještě jeden bod, byl jsem tady upozorněn, nemám ho tu poznačený. Dali jsme dar charitě, bylo to na dokrytí těch obědů, co tady vozí našim občanům, bylo to 4300, pokud se nepletu. Bereme na vědomí. Další bod tu máme zprávu o výsledku hospodaření za období leden až listopad 2015. Všichni jste si to určitě nastudovali, tak bych se chtěl zeptat, jestli má někdo nějaký dotaz, jestli něčemu nerozumí. Finanční výbor to projednal. Takže bych dal hlasovat. Kdo je pro? Proti? Zdržel se? Díky. Další bod na pořadě máme přehled rozpočtových opatření rady za období od 16.10. do 30.11.2015. Asi to taky nebudu číst, pokud všichni to máte na stole. Kdyby se chtěl někdo na něco zeptat. Děkuji, takže budeme na vědomí. Další bod máme tady žádost z Ostravy jihu, já to přečtu. Vážený zastupitele městského obvodu Nová Běla, Rada městského obvodu Ostrava jih předkládá návrh na úpravu přílohy číslo 1 a přílohy číslo 2 obecně závazné vyhlášky, kterou se reguluje provozování loterií a jiných podobných her na území statutárního města Ostravy. S ohledem na níže uvedené si vás dovolujeme požádat o vyřazení lokalit Kaminského a Žižkovská. Historicky se jedná o katastrální území a obvod Nová Běla. Nicméně v současnosti obě lokality přirozeně spadají do katastrálního území Dubina u Ostravy a přímo s ním souvisí. Důvodem pro vyjádření nesouhlasu se zachováním hazardu v lokalitě Žižkovská 186/15 je již nyní vysoká koncentrace dětí na hřišti pro softball a v blízkém centru charity pro sociálně slabou mládež ze sídliště Dubina. Důvodem pro vyjádření nesouhlasu se zachováním hazardu v lokalitě Kaminského 167/7 je již nyní koncentrace dětí na dětském hřišti a paneláková výstavba, kde žije řada mladých rodin i se sociálními problémy. Předem děkujeme za projednání a schválení vyřazení zmíněných lokalit. Já navrhuji, aby jsme vyhověli žádosti Radě městského obvodu Ostrava-Jih. Chtěl bych se zeptat, jestli se chce někdo něco zeptat. Pokud ne, tak bych dal hlasovat. Kdo je? Ano? To je dopis rady nebo starosty? To je dopis, že napsal mi to starosta, ale projednávali to v Radě městského obvodu. Podle mě by to mělo, to je zase formalita, měla by to řešit zastupitelstvo. Oni ale to tu žádost může poslat. Jasné, já jsem mu to říkal, ale oni to ani, jak to vyřazovali, tak to projednávala jenom rada. Jo, u nás tím, že já jsem upravil, on to chtěl u nás poradit, já jsem mu říkal, že tím, že my jsme to projednávali jako zastupitelstvo, tak ať to adresuje zastupitelstvu. Takže já bych dal hlasovat, kdo je pro vyřazení lokalit Kaminského 167/7 a Žižkovská 186/15. Kdo je pro? Proti? Jeden. Zdržel se? Děkuji. Zdržel. Já na plátu. Jeden proti, jeden se zdržel. Další bod tady máme svěření pravomoci radě rozpočtová opatření do 20% upraveného rozpočtu. Je to z důvodu změny statutu, takže já bych dal hlasovat,
usnesení by znělo: Zastupitelstvo městského obvodu Nová Běla svěřuje v souladu s článkem 10 odstavce 12 obecně závazné vyhlášky města Ostravy číslo 11/2000 statut města Ostravy Radě městského obvodu Nová Běla pravomoc schvalovat rozpočtová opatření do úhrnné výše 20% upraveného rozpočtu. Kdo je pro? Proti? Zdržel se? Děkuji. Další bod máme náhrady. Zásady pro poskytování pracovního volna s náhradou mzdy a náhrady ušlého výdělku členů zastupitelstva pro rok 2016. Na stole máte předložené tři varianty. Bývalo zvykem, že jsme přijímali vždy variantu číslo 3, kde se zříkáváme náhrad. Takže já bych teda se chtěl zeptat, jestli má někdo jiný návrh. Pokud ne, tak bych dal hlasovat o variantě číslo 3. Kdo je pro? Proti? Zdržel se? Děkuji. Další bod máme návrh rozpočtu městského obvodu Nová Běla pro rok 2016. Dnes to bylo schválené. Rozpočet pro město Ostrava na zastupitelstvu města Ostravy. Takže tím pádem budeme schválit, my nepotřebujeme provizorium. Všichni jste se určitě na to dívali, takže bych se chtěl zeptat, zdali má někdo nějaký dotaz, připomínku. Pokud tomu tak není, tak bych dal hlasovat. Kdo je pro? Proti? Zdržel se? Dalším bodem máme rozpočtový výhled městského obvodu Nová Běla na léta 2017 až 2019. Takže já bych dal teda hlasovat, kdo je pro předložený návrh rozpočtového výhledu městského obvodu Nová Běla na roky 2017 až 2019. Proti? Zdržel se, děkuji. Dalším bodem máme neinvestiční dotace neziskovým organizacím pro rok 2016. Zatím jsme dostali jednu žádost od knihovny města Ostravy pobočka Nová Běla na výši 10 000 Kč na nákup nových knih, časopisů, výtvarných potřeb a vybavení knihovny dle předloženého návrhu veřejnoprávní smlouvy. Já bych dal hlasovat, kdo je pro? Proti? Zdržel se, děkuji. Dalším bodem máme zprávy o činnosti jednotlivých komisí a výborů. Já bych požádal teda, já nevím, aby začal tam se zadovidím pana Novačka, jestli by mohl něco jenom. Tak já tady podávám zprávu o činnosti komise výstavby, obnovy a rozvoje našeho městského obvodu. Členy komise jsou paní Ludmila Bokajová, inženýr Stanislav Javorek, inženýrka Ivana Kanclířová a pan Stanislav Kanclíř. To je v podstatě složení, které ve velké míře pokračuje z předchozího volebního období. Došlo tam k výměně, kdy předtím ještě byl členem pan Lumír Zmeškal, ale ten už se omluvil z pokračování, protože pracuje na směny a právě pan Stanislav Kanclíř ho v komisi nahradil. Zmiňuji to proto, že vlastně zachování komise v jeho předchozím složení s tím, s touhletou úpravou je dobrá věc pro z hlediska toho, že jsou využívány jednak odborné znalosti těch členů a je i kontinuita, takže
mají zkušenost z minulé doby. Spolupracujeme velmi úzce s paní Alenou Klepšovou jako vedoucí stavebního úřadu a pochopitelně úkoly, které nám zadává starosta nebo rada. Měli jsme schůzi ve třetím měsíci, kde se projednával mimo jiné záměr na rekonstrukci stávajícího hřiště Teje Sokol. Potom tam byla záležitost přístavby haly Florplant na ulici Krmelínské, záměr výstavby dalších rodinných domů ulice Krmelínská za smyčkou autobusu MHD ve směru k jihu, tedy po té levé západní straně, informace o nových rodinných domech na ulici Františka Vantucha a podával jsem rovněž informaci o průběhu výstavby nové mateřské školy. Na mateřské škole bylo samostatné naše jednání nebo tedy prohlídka, takže členové byli potom i na místě informováni. V pátém měsíci se uskutečnilo místní šetření na ulici Zolova na základě dopisu pana Šedinky, který měl problémy s probíhající výstavbou před jeho parcelou. Další šetření ještě rovněž na Zolové bylo v desátém měsíci, opět pokračovaly problémy, to bylo zotékání dešťové vody z komunikace k jeho rodinnému domu. Následně byla schůze v desátém měsíci, kde byly zase aktuální věci, co se týká výstavby, například infrastruktura pro pět rodinných domů ulice Na Šancích, kde jsme dávali souhrnné stanovisko s výhradami. Značná část těch věcí, které tam byly navrženy, byla nereálná a negativně by ovlivňovaly budoucnost. Jednalo se zejména o stávající trafostanici, která tam je a která měla být podle podkladů přeložena. V tom předloženém materiálu tomu tak nebylo a bránila by rozšíření ulice Na Šancích. Vyjadřovali jsme se k možnostem výstavby nového domu na ulici Na Plání před novou mateřskou školou. Dávali jsme k tomu podmínky, za jakých lze dům umístit. Potom vhodnost jednoho domu na ulici Na Šancích a dále se jednalo o záležitost výstavby v lokalitě Žižkova. Tam byla připomínka na nevhodný tvar vjezdu na pozemek, kde jsme toto požadovali a jinak byl dán souhlas komise. Doplnil bych ještě o dvoje místní šetření, které proběhlo dneska, které zatím nemám v této zprávě, a bylo to s paní Klepšovou opět na ulici Zolova k jednomu rodinnému domu, ke kterému už vlastně rada dávala souhlas, ale teď tam byla stížnost občana, který v podstatě ani není náš, který měl výhrady k tomu, k té výstavbě. A další byla záležitost stížnosti na černou stavbu v areálu, bych to tak řekl, původního nováčkova statku za naší základní školou, kde jsme rovněž dneska byli a dělali šetření. Tohle to ještě do písemné zprávy, tyhle ty dvě dnešní akce doplním. A potom předám k evidenci. Děkuji. Ale... Tady je zápis jednání komise rady. Městského bodu 0 byla. Podala se dne 25.2015 od 16 do 17 hodin. V komisi pracují předseda Karel Kršmarský, členové Mudr Ivo Veniševič, Magdalena Hrbovská, Martin Kolář a Antonín Šterka. Přitomní byli Kršmarský Karel, Mudr Ivo Veniševič, Magdalena Hrbovská. Host byl pan starosta Ludmil Bahar. Jednání vedl předseda dopravy Karel Kršmarský. Byly projednávány tyto body.
seznámení členů komise s obsahem jejich práce, seznámení se situací v obci Nová Bíla, dále překročování rychlosti osobních i nákladních automobilů v obci, naplánování kontroly místních komunikací, mapování výtluku, diskuze. V našem obvodu zajistil krčmarský jako ten mapování výtluku. Závěr. Tímto zápisem stvrzují členové komise svými podpisy. Děkuji teda. Ještě jsme výtluky udělali. Tak barevné označení výtluku plus fotografie proběhlo 10. června. Zúčastnili se Karel Krčmarský a modrý Ivo Brinševič. Zmapovali jsme a označili jsme tyto ulice Ječmínkova, Zolová, Kukešová, Na Šancích, Ovesná, Fuchsova a Mistecká cyklostezka. Na ostatních ulicích nebylo nalezeno, nebo takové, že tam nic jsme nenašli, prostě, aby jsme to označili jako výtluk. To asi všechno, ještě možná, jestli jsme vlastně spolu prošli tu Hrabovskou ulici, tam ty chodníky zjišťovali jsme vlastně po občanech, vlastně, jak by to, ten zájem o to, ten chodník, no, tak to asi bylo všechno. Děkuji. Tady, jestli pan ministr starosta. Takže zpráva o činnosti Komise školství, mládež a sport za rok 2015. Komise pracovala v pětičlenném složení, kromě mě potom paní Monika Janečková, Václav Javorek, paní inženýrka Pavla Olšovská a pan Radovan Podešva. Úvodní schůzka se konala 2. dubna 2015. Členové se nejprve představili, seznámili navzájem přítomné se svými návrhy na činnost komise a vyjádřili připravenost pomáhat v případě výzvy ze strany členů zastupitelstva. Složení členů komise umožňuje dobrou informovanost o potřebách, o činnosti jednotlivých místních organizací a sdružení věnujících se dětem a mládeži a sportu. Paní Olšovská pak informovala o připravované rekonstrukci hřiště TJ Sokol, včetně hosta pana starosty, kteří představili konkrétní technické podmínky, a dále potom pan starosta představil úkol hledání nového využití mateřské školy po stávajícím přestěhování do nového objektu. Na druhém zasedání, které bylo 3. listopadu, pak byla představena možnost využití staré mateřské školy podle vzoru haly Velhotce. To představil pan starosta a členům byla nabídnuta možnost návštěvy Velhotce při nejbližším možném termínu. Členové dále projednali průběh rekonstrukce hřiště TJ Sokol, s tím nás opět seznámila paní Olšovská. Dále jsme probrali činnost jednotlivých organizací věnujících se dětem a mládeži a komise doporučila udělení finančních dárů všem těmto organizacím podle možnosti rozpočtu městského obvodu. Děkuji panu místostarostovi. Takže já bych vám chtěla představit činnost sociálního a kulturního výboru za rok 2015, vlastně už na přelomu listopadu 2014 a roku 2015. Takže máme 10členný výbor, složený předsedou mou maličkostí, paní Matějovou, paní Žanetou Matějovou, Zdenkou Tomášovou, Tamarou Bahrovou, Mírkou Vitulovou, Janou Filipovou, Marcelou Kratinovou, Vlastou Paličkovou, Aničkou Vypiorovou, Alenou Adámkovou. Všechny tyto členky se vystřídali při různých akcích konaných naším výborem, takže nemůžu říct, že ani jedna by tam byla pouze takzvaně do počtu. Připravili jsme nebo pokračovali jsme v tradicích, které už tady byly zavedené, takže vlastně náš výbor už pořádal dvakrát posezení s obyvatelkami nebo s obyvateli domů s pečovatelskou službou. Koná se to vždy u příležitosti Vánoc, to znamená v prosinci 2014-2015. Dále jsme na jaře a na podzim uskutečnili vítání občanků, které si myslím, že
proběhlo výborně. Dále v květnu 2015 se uskutečnilo setkání s jubilanty, kteří v tomto roce oslavili 70 a 75 let. Tam bych chtěla podotknout, že jsme byli trošičku zklamáni malou účastí, nevím, jestli to způsobilo počasí, které zrovna bylo, že pršelo, že lidem nebo těm jubilantům se nechtělo, ale byli jsme z toho zklamáni, protože člověk vynaložil nějaké úsilí na to a lidé prostě nepřišli. No a samozřejmě každý měsíc sledujeme výročí jubilea obyvatelů Nové Běle a ve dvoučlenném složení členek komise navštěvují tyto obyvatele prostě s nějakou s malým dárkem po předchozí domluvě, kdy lidé jsou připraveni, že na návštěvu komise přijde. Takže to je asi tak za ten rok 2015 a myslím si, že v této tradici budeme pokračovat i další roky. Děkuji. Dál bych předal slovo paní Takže já bych teda chtěla představit činnost dvou výboru. Je to finanční výbor, kterým bych začala. Finanční výbor je v pětičlenném složení. Je to paní Kročilová, pan Kalvoda, pan Makara, pan Bogela a já jakožto předseda finančního výboru. Sešli jsme se pokaždé před plánovaným zastupitelstvem, kdy jsme projednali veškeré finanční záležitosti za účastí paní Dojčanové, ekonomky, která nám veškeré dotazy zodpověděla. Každý měl možnost zeptat se na jednotlivé položky, které nebyly jasné. Vše bylo řádně projednáno, sešli jsme se vždy ve většinovém počtu, takže vše jsme řádně schválili a prošli. To si myslím, že bylo stačit. Dále bych chtěla představit komisi životního prostředí, která je v čtyřčlenném složení. Je to pan Zálupský, pan Fuciman, pan Rada a já jakožto předseda. Sešli jsme se tento rok zatím jednou s tím, že jsme prošli veškeré shromažděné věci. Dále jsme byli třikrát na místě v průmyslové zóně, kde se plánuje náhradní výsadba. S tím, že jsme tam řešili, kde by bylo dobré stromy zasadit. Trošičku jsme upravili, nebo jsme se tam dohodli, kde by to bylo lepší. Vyšli nám vstříc, byli tam účastní z magistrátu, byli tam účastní zástupci CT parku s tím, že říkám, všechno proběhlo tak, jak jsme chtěli, aby prostě stromy byly vysazené tam, kde by to bylo nejvhodnější. Dále jsme řešili znečištění ovzduší v Nové Bělé, které je dle našeho názoru, co se týká komise, dosti značné. Tím bych chtěla požádat všechny občany, pokud mají nějaké stížnosti nebo nějaké věci k řešení, co se týká životního prostředí na komisi, tak aby nám to dávali vědět, aby prostě se obraceli na úřad, který nám to samozřejmě předá a my to budeme řešit. Plány schůzek jsme řešili, že se budeme scházet v následujících letech čtyřikrát za rok, vždycky 15. začneme 15. lednem. A vždycky 15. co 3 měsíce, takže do té doby nám vždycky můžou občané nějaké náměty dát. Máme v plánu shromáždit veškeré podklady, co se týká zeleně v Nové Bělé, evidence zásahu do zeleně, sečení trávy a další věci, protože nic takového se nám zdá, že tady moc není. Takže to máme taky v plánu. Projednávali se černé skládky, byly tady dvě, už, jak jsme zjistili, nejsou. A to by bylo asi všechno. Já jenom bych si vyhnula finančnímu výboru, teďka bych poprosila jenom paní předsedkyni, já mám pocit, že pan Kalvoda se možná nezúčastnil ani jednou, jo? Takže jo, byl jednou. Aha, já jsem mu teda nezaregistrovala tím, že jsme tam celkem jakoby pracovně exponovaní, pan Gogela, já, tak otázka, jestli třeba jako, já taky jsem třeba jednou chyběla, jo, jako nezastírám, protože moje práce je taková, pan Gogela to má stejně,
Tak otázka, jestli třeba tam pracovat chce, nebo jestli ho třeba chcou nějak vyměnit, jo, ale říkám to jenom téma, já neříkám, že ne, jo. Mám v plánu, jsem si ho všimla, že teda opravdu byl jenom jednou, mám v plánu oslovit, jestli to takhle má vlastně smysl, aby tam byl, že možná je někdo, kdo by tam být chtěl a měl, a kdo by měl nějaké další. A třeba stalo se nám, že jsme fakt čekali, že se sejdeme ve trojici, to bylo úplně ta první zkuska, a je to proto, že fakt jsme tam jako lidé, kteří jsou celkem fakt pracovně exponovaní, tak je paní předsedkyně to potom prostě odlehčí práci, když prostě se sejde více lidí, ne, že ten jeden v podstatě. Většina si přizpůsobila, ale je pravda, že ne, a chci ho oslovit. No, občas se opravdu stane, že nikdo nemůže, já taky, mně se to stává, že... Já kdybych mohl teda poprosit, jak se s tím budeš bavit, a kdyby pan Kalvolda to prostě nestíhal a neměl zájem, tak bych tě poprosil, kdyby si potom oslovila v prvé řadě pana inženýra Novačka, jestli nemá nějaký návrh. Dobře, on byl od vás tam, takže ať je to prostě tak nějak, jak by to mělo být, jo? Děkuji. Jinak děkuji za připomenutí, já jsem o to vyslala. Teď bych chtěl poprosit pana inženýra Stuplého. Kontrolní výbor pracuje ve složení já jako předseda, Čestmír Doležilek a doktor Gorniševič. Sešli jsme se dvakrát vždycky před plánovanou kontrolou z města nebo auditu. S obou zasedání byly sepsány zápisy. Naše kontrolní činnost byla iniciativní, nebyli jsme pověření zastupitelstvem žádnou kontrolou, zápisy byly projednány řádně v zastupitelstvu města. Zápis jsem poslal písemně do paní tajemnice. Já vám děkuji, chtěl bych vás pochválit, protože audity dopadly vždycky dobře, takže jste nás na drobnosti, které tam byly upozornili, byste je našli, takže jste předešli našim problémům zbytečným, takže děkuji. Můžete kontrolní komisi ještě něco? Ano, určitě. Našli jsme v zapise, nenašli, tak jsme právě nenašli jedno hlasování, které nebylo skutečně nezapisané. My se už o tom bavili, jak to dopadlo. Já jsem tady posledně nebyl, jestli se to nepřebíralo, je to o té petici, která byla, byl na to nějaký dopis. Místo starosta o tom informoval, hlasovali jsme, prohlasovali jsme to, že jako se to odešlo na město, takže v zapise se to neobjevilo. To hlasování se neobjevilo v zapise. Tam v podstatě to nebylo právě formulováno tak, že bude výstupem dopis na město, tak jako. Tak je to, tak je to. To je na záznamu na kameře, že budeme prostě brát v úvahu ty obavy občanů o zhoršení situace. Tak to ne. To bylo formulováno tak, že jste stručně nahodil nějaký dopis, jak by to asi mělo být, že se to zašle na podporu těch občanů, kteří tu petici sepsali, takže se to pošle na město. My jsme prohlasovali toto, že tento dopis se pošle. Já nevím, jestli jako si vzpomínáte na to, já si vzpomínám, že to nebylo v zapise ani do hlasování, což je právní úkon a to by tam mělo být. Je možné se podívat na záznam, na kameře to je a není tam mluveno o dopise, konkrétně bylo to právě v té podobě, že tam nebylo, víceméně jsme se na to nedohodli, že tam bude napsáno odešle dopis, protože pak by muselo být napsáno, kdo ho odešle, v jakém termínu. A tak o čem jsme hlasovali teda? Že budeme prostě zohledňovat obavy občanů o tu situaci. Ne. Tam bylo jasně řečeno, že se napíše ten dopis a jestli souhlasíme s tím dopisem, že se odešla na město. Já doporučuji podívat se na ten kamerový záznam, protože já jsem tam slovo dopis určitě neslyšel a ten kamerový záznam je neslyšel. Tak já to prošetřím a já dám. O čem to bylo o své petici a ten křižovatce? Českého. Křižovatka. Když tu byl ten právní zastupce pana Vernického, to bylo jinde, já to prošetřím a dám ti dvě věci, jestli to tam bylo nebo nebylo. No, ale to musíš mi dát, protože já vím, že prošetřoval některé věci a neinformoval si zastupitelstvo. Dám ti to písemně. A je to o těch ztracených dokumentech. Co se ztratili, nějaké z města na nějaké... Takže k tomu bych mohl říct, že ty dokumenty se neztratily, já jsem si to zjišťoval. No. Ten dopis z magistrátu přišel v rámci elektronické pošty a byl přidělen jak starostovi, tak paní Klopšové. Akorát, že na ně nebyla reakce.
Tak, nebyla reakce proto, protože to řízení bylo přerušeno. Ne. Bylo přerušeno a je stále přerušené. To musím opravit. To už bylo to zahájené, to druhé územní řízení. První bylo přerušeno a pak bylo zahájeno územní řízení. Obec se k tomu měla vyjádřit a nevyjádřila. Ne, tam bylo, pokud máme problémy s výstavbou Myčky a my na zastupitelstvu jsme říkali, že my s Myčkou problémy nemáme, že máme problémy s výjezdem nakladních automobilů. No ale nebylo a to stanovisko, nebylo, prostě magistrát od nás nedostal žádné stanovisko. K tomu? Magistrát se nás nikdy... K tomu územnímu řízení jsme nedali žádné stanovisko, což je samozřejmě velká chyba, protože my jako tady zastupujeme ty občany a my bychom se těmhletěm věcím vyjadřit, ne, měním se k tím musíme, to nemůžeme. Samozřejmě a znovu... Takže já to nechci dál rozebírat, to je uzavřená záležitost. Já jenom chci k tomu podotknout, že magistrát se nás ptal na záměr vybudování Myčky, proti které my nemáme žádný problém. My máme problém s výjezdem a na výjezd se nás magistrát nikdy oficiálně neptal. Čestně, totiž velmi rychle. V rámci té Myčky se mělo říct, že je problém s výjezdem. To jsme měli my říct. Obvod. Proto byla i ta petice, jo? A to se neudělalo. Já to nechci už, když tu ten doba spadnul, tak to říkám, ale jasné. Opravdu to se zazdilo. Nemůžu to dál rozebírat, protože je to věc uzavřená. Já jenom ještě se vrátím k tomu, jak pan Čest mě to říkal, ohledně toho, protože já když si uvědomuju, tak v zápisu z toho zastupitelstva je ten můj návrh, to vím, že jsem to v tom zápisu našel a říkám, byl jsem tehdy jediný voják v poli, který vůbec něco vymyslel a každý měl možnost vymyslet něco chytřejšího v tu danou chvíli, kdy jsme to vymysleli. Jo? Určitě. Takže zůstalo to tak, jak to zůstalo. Můj návrh byl jediný a řekněme, tak jak je v tom zápisu uvedený, tak tam je. Já se myslím k tomu ještě přihlásit. Ale jo. Já jsem se na ten záznam díval, pravděpodobně máš pravdu, že to nebylo napsané, ale řekni, k čemu to teda bylo. Já jsem říkal, protože, jako to skutečně bylo jenom do kamery. Ne, bylo to proto, že jsem čekal, že někdo jiný, že tu něco vymyslíme společně 15 lidí a vymýšlel jsem tu jediný já. V tu chvíli se nikomu nezdálo, že to není dobré a samozřejmě po bitvě každý generál, ono jde po čase potom najít a promyslet to doma. Já jsem taky doma promyslel něco, co by šlo, ale v tu danou chvíli prostě nikdo nic k tomu neřekl, ani proti mně, ani se mnou. Bylo to naprosto zmlčení. Já se hlásím, já tady mám zápis ze 6. zastupitelstva z 8.6. Bod číslo 15, diskuze Myčka, nebyly podány připomínky k územnímu řízení, 3 vykřičníky, 25.2.2015. To jsou ty dvě věci. Prostě. Přišlo tu zpráva o zahájení územního řízení, obec se k tomu nevyjádřila. A potom druhá věc je právě nějaké plané vyjádření, které v podstatě k ničemu nebylo, protože to bylo jenom nějaké, něco bylo řečeno, ale nikomu to nebylo dáno za úkol, aby to někde poslal, protože to město se nedozvědělo od nás, že máme nějaký problém. Protože oni určitě si záznam z našeho zastupitelstva neposlouchali. Já jsem se s paní Vltavskou o tom bavil, ale říkám, že to za prvé klíč, za druhé, my pak proti té Myčce jsme neměli žádné výhrady, jo. Je tam něco jiného, ale už je to pryč, prostě čekal bych to nerozbíjel. Myčku nemůžeš Myčku oddělit od dopravního napojení. Jasné, jo, rozumíš to? To byla chyba, která nějak dopadla, protože stejně nakonec se toho ujal Dernický, který si to nějakým způsobem prosadil, takže je to věc uzavřená, ale opravdu to byla chyba. Kterého jsme tam dostali, my je třeba podotknout, že? To už je jedno. Účastníka řízení. Protože jsme věděli, že on má k tomu jiné výhrady. Ale dobré. Má ještě někdo něco k tomu? K čemu? Já mám ještě zprávu z Myčku už ukončuji. Myčku ukončuji. Tak já mám ještě zapis ze schůze školské rady.
V září 2015 proběhla volba nové tři členy školské rady a zvoleni byli magistra Irena Mocková, zástupce rodičů, Dita Bogdanská, zástupce školy a Jana Filipová, zástupce UMO. A činnost té nové rady byla započata touto schůzí 5.11.2015. Byla nám předložena výroční zpráva za školní rok 2014 a 2015. Dozvěděli jsme se, že do školy zahájilo docházku 90 žáků, školní družina 73 žáků. Byla zahájena činnost volitelných zájmových kroužků, angličtina, počítačový kroužek, tvůrčí dílna, matematický kroužek, výtvarný kroužek. V říjnu proběhl sběr starého papíru a vytěžek byl použit na sponzorování krmiva pro zvířata v Ostravské zoo. Od října začala fungovat nabídka školní jídelny svačin pro žáky. Dne 2.12. proběhly v tělocvičně, měly proběhnout čertoviny, byla to nějaká zábavná společenská akce pro žáky základní školy a mateřské školy v rámci prohlubování spolupráce obou institucí. Já si myslím, že proběhla vše na internetu, si myslím, že to tam bylo. A předběžně byl prodiskutován plán činnosti základní školy na celý školní rok. Škola v přírodě, nějaké soutěže, kulturní spolupráce s kulturními organizacemi. V diskusi jsme se zaměřili na aktuální dění ve škole, činnost Unie rodičů, náplň školní družiny. My jsme si už naplánovali další schůzku, chceme se scházet dvakrát, třikrát za rok, uvidíme podle situace, takže jsme si naplánovali další jednání na 11.2.2016 před prázdninami. Jestli já můžu to jenom říct, nebo Jana chtěla, protože tam ta akce, co se týče těch čertovín, ta byla trošičku z organizačních důvodů, jsem byl požádán a Unie rodičů tam udělala trošičku změnu, ale Jana, protože o tom ví taky, tak může něco říct. Tam šlo o to, že ty čertoviny měly být ve spolupráci s panem Riedlem ze Staré Běle a tu akci jsme domlouvali v roce 2014, před Mikulášem v roce 2014. S tím, že jsme prostě naše představa byla, že udělá takovou prostě besídku v tělocvičně a mysleli jsme teda, že to uděláme i s mateřskou školkou. Ale stalo se to, že pan Riedl si asi omylem zaznamenal špatný datum nebo špatný termín té akce a vlastně volal ráno den předtím. Takže se narychlo Unie rodičů sešla ve složení paní Doněcová a paní Bantuchová, oslovili pana ředitele, jestli by to teda, když ten pan Riedl má ten den volno, jestli by to nešlo. Volalo se do školky, paní učitelka bohužel s dětma nemohla přijít, protože měli snad plavání nebo něco. Takže ale v základní škole se ty čertoviny uskutečnily, slyšela jsem, že prý děti byly spokojené, že se jim to líbilo a s paní ředitelkou mateřské školy se pan Riedl domluvil, že nějak na nějaké kompenzaci, na nějaké jiné akci. Takže ať víte, že takhle to dopadlo, že čertoviny, které naplánované byly, se uskutečnily a mateřská školka nějakým způsobem se s panem Riedlem kompenzuje v jiném termínu. Nakonec přibyli rádi, že ta mateřská školka do té tělocvičně nepřišla, protože bylo by tam strašně hodně dětí. Tím, že vlastně jsme v loni nepočítali, že bude 70 dětí mateřské školy, takže nebo 60, z bezpečnostních důvodů nakonec byli rádi, že tam byly jenom děcka ze základní školy. Takže tak. A jak říkal pan Stuchlý, možná by děti plakaly. Jako no, asi. Třeba by se báli. Pan Riedl to právě udělal v takovém duchu, zase jiném, ale bylo to právě bez toho hrozostrašného čerta, ale bylo to pěkné a určitě ve školce děti to nějakou formou dostanou taky, aby samozřejmě nebyly ošízeny, ale to je věc už jaksi Unie rodičů, aby si to dořešili takhle. No, díky. Takže děkuji. Já bych se teda posunul. Dalším bodem máme předložený plán práce zastupitelstva a rady. Bych chtěl jenom podotknout, že rozšířené rady teda zachováváme v těch 5 hodin, jak bývalo zvykem, ale pokud bude uzavřena rada, tak se budeme scházet ve 4 hodiny. To první zastupitelstvo třetího roku je naplánováno na 21.3. a druhé na 27.6. Obojí začátek 17 hodin.
to jsme projednali. Jdem na vědomí, děkuji. Dalším bodem je záměr zakoupení pozemku parcelní číslo 1640/17 ostatní plocha o výměře 22 metrů čtverečních v katastrálním území Nová Běla, obec Ostrava. Jedná se o pozemek naproti nové mateřské školky mezi Frajsem a chodníkem. Je to 22 metrů čtverečních. Chceme tam vybudovat osvětlení na přechod. Požádali jsme majitele toho pozemku o věcné břemeno. To nám nechtěli dát, takže nám nabídli koupení tento pozemek za nabídnutou cenu 14 300. Musím k tomu podotknout, že je tam v tom pozemku i zastavka, takže navrhuji, aby jsme ten pozemek odkoupili a požádali radu města o souhlas se zakoupením vyše uvedeného pozemku. Kdo je pro? Proti? Zdržel se, děkuji. A před posledním bodem, před organizační a diskuzi, bych chtěl zmínit, už jsme se o tom bavili, ohledně výstavby dvou sociálních domů. Toto budeme brát pouze na vědomí. Představil jsem, že se to má nacházet v parku za DPSkou a za školkou na ulici Na Planí. Budeme bojovat pro to, aby to tam nebylo. Zatím nás město oficiálně o tom neinformovalo. Proběhla pouze schůzka se zastupci příspěvkové organizace Čtyři listek. Takže budeme čekat teďka, co z toho bude, jestli vůbec město. Bavil jsem se s panem náměstkem Pražákem o tom, takže říkal, že o tom moc neví, takže uvidíme. To jenom abychom vzali na vědomí. Teď mám tady poslední bod organizační diskuze, takže pokud má někdo nějaké dotazy. Diskuze se zmínit o té dotaci kraje a města na tělozdravné pobyty těch dětí předškolního věku. Tam právě musím si postižovat, protože kdybych na to neupozornil starostu, tak pravděpodobně celá tahle ta dotace v Nové Běle se vůbec o ní nic nerozvíjí. Ve Staré Běle to bylo, já jsem se to dozvěděl náhodou. Někdy začátkem listopadu, takže jsem okamžitě posílal mail, i včetně těch článků a veškerých těch podkladů starostovi, tak by mě zajímalo, kde se to ztratilo, protože Stará Běla, pak jsem zjistil, to zveřejnila už v září ve zpravodaji. A ta situace je taková, že tam se to bude tak, je to po obvodech, jo? A kdo dřív přijde, ten dřív mele, až dojdou peníze, nebude nic. To znamená, my jsme se teď dostali do takové, bych řekl, dosti blbé situace, že jsme možná poslední obvod, který na to reaguje. Nevím, nemám to zjištěné, jak to zjišťovali, jak to jí dál. A bylo by škoda, kdyby se to nepovedlo, protože ta dotace se sice skládá ze dvou částí, něco dává kraj, něco dává město, ale když se to sečte, protože jim dávají dohromady 6600 korun na osobu a pobyt, 14 denní. Minimálně 14 denní. A já když jsem si zjišťoval, tak v podstatě ty rekreační zařízení v těch Beskydech nabízejí pobyty pro dítě a dospělého pod 1000 korun. To znamená, že když opravdu se tam někdo přihlásí, tak mají ten pobyt v podstatě zadarmo. Jo? To znamená, že opravdu bylo škoda, aby se mohly vlastnit i sociálně slabší rodiny. Jo? A je to 14 dní těch dětí předškolního věku na čistém vzduchu. Jo? Takže by mě zajímalo, proč jsme na to reagovali. Proč jsme na to nereagovali? Protože určitě to přišlo z magistrátu na vědomí, tak jako i všechny dotace. Ano, to je pravda. V září to nebylo proto, protože byl jsem za panem Krejčičkem, jak to tam bylo, takže tam to z kraje mi pan místostarosta donesl, takže to věděl dříve, než jsme to věděli my. Takže my bychom to tím, že my dáváme co dva měsíce, nestihli, protože ta informace tam došla dřív.
to je k tomu první. Druhá věc je, že jste mi na to upozornil, za co vám děkuji. Třetí věc je, že jsme to otiskli ve zpravodaji. Teďka to bylo. Jak jsem byl za panem Krejčičkem, tak rada zasedala, že chtěli, ať mají určitý počet. Přihlásilo se tam 19 rodin, u nás se přihlásila zatím jenom jedna rodina, podotýkám. Takže pan Krejčiček na Staré Bělé říkal, že si říkali, že minimálně 10 musí být, přihlásilo se 19. Že tím pádem se teprve tím rada začne zabývat, jo, to podotýkám, ne, že něco dělali. Začali se tím teprve zajímat, až bylo těch 19 lidí. Měsíc před náma, to je pravda. My máme zatím jednoho člověka, který se ozval. Je to třeba zpropagovat a jak říkám, troufám si říct, že kdyby na to neupozornil, tak asi se... Je to možné, za to já vám můžu jenom poděkovat, že jste mě na to upozornili. A zajímalo by mě teda, kdo to měl na starosti, nebo jak se to stalo, že se to prostě přišlo, na to nereagovalo. Já si toho nesem vědom, že to přišlo, ale zřejmě mi to asi přišlo, chodí toho dost, asi jsem to... zřejmě přehlídl, nebo jsem to špatně pochopil. Je to možné. Protože bylo to součástí, což je třeba k tomu ještě podat, protože to bylo součástí ozdravných pobytů. Ta dotace škol a školek, což bylo v jednom, a tady pan ředitel se do toho přihlásil, jo, což nezaznělo, ale na druhou topnou sezonu, pokud by... V druhém termínu přihlášení. Tam jsou topné sezony. To jsou školy a školky, a pokud jim ale školka z Radvanic. Jako zatím to byly subjekty školské. To, aby se tyhle ty zprávy, co chodí z magistrátu, opravdu četly. Protože kdybych já nečetl ty zprávy, tak nemáme dotaci na školku, nemáme dotaci na přechod pro chodce a pro cyklisty a tak dále. To třeba číst. Jako to jsou informace, řekněme, že 90% nás nezajímá, ale pak se tam najde nějaká informace, která je pro nás životně důležitá. Jestli se můžu zeptat, jakou dotaci na přechod pro chodce, prosím pěkně. No, pro cyklisty jsme dostali přece přechod přes Plzeňskou. Taky to prostě, to si prostě třeba uhlídat. A proto... jsem rád, že jste, a že mě na to upozorňujete, že jste v tom kontrolním výboře a jde vidět a že na zastupitelstvu, že jste možná na pravém místě. Takže ještě jednou vám děkuji, že mě na to upozorňujete. Já bych k tomu, jestli by bylo možno, protože třeba vím, že máme zpravodaj, ale tady se třeba hodně v těch barácích stane, že ten zpravodaj si vezme ten starý člověk a ten ho tam nechá a k tomu mladému se to ani nedostane. Jestli by bylo možno napsat prostě nějaký dobropis a vyvěsit ho ve školce. Přímo tam, určitě tam na nějakou nástěnku nebo prostě někde, kde by to těm rodičům břinklo do těch očí, že se prostě něco takového dá dostat. Dobře, děkuji za nápad. Ale je to na internetu. To je já vím, že jako moje tchyně si na internetu zpravodaj, že se určitě starší lidé mají časopis a mladí se mají. A já nevím, jestli mladí zpravodaj. Já si myslím, že to je zbytečná diskuze. Opravdu, Diana má velice dobrý nápad. Tak to, protože tam chodí ty maminky těch předškolních dětí. Jo? A si to, jako možná, že o to nebude mít nikdo zájem, ale je to opravdu hodně zajímavé. Ne, to je dobrý nápad. Já nevím, jestli to teda jenom přímo pro děti, které chodí do mateřské školy, nemusí chodit do té mateřské školy. Třeba plno těch rodičů mají kamarádky, která nechodí do té školky, ale chtěli by třeba spolu jet, jo? Tak jestli... Nemusí chodit do školy. Nemusí chodit do školy. Co na to říct, jako, jestli můžu se k tomu vyjádřit, je sice fakt, že škoda je toho, že to nevyšlo třeba o měsíc dřív, doufám, ale starostko teda až, nebo o dva měsíce, že až budete končit volební období, že už se vám takové věci nebudou stávat, že člověk se učí každou chybou, ale nicméně s těma rodičema každý by měl taky, jo, ten úřad za ně všechno neudělá. Ti rodiče by taky měli být bdělí a měli by mít přehled o tom, co se děje na magistrátě, co se píše v tisku a podobně. Takže to je asi tak, že osobně pozvete a stejně ti lidé toho nevyužijou, že ten, kdo chce, si vždycky ty informace najde někde. Asi tak. S tím já plně souhlasím, dokonce si myslím, že je neštěstí, že se to dá přes obvody. Tak, jakože prostě až jim to vnutí. Město vyhlásit jako svůj, jo, neměli by to tlačit, ale prostě ta situace je taková.
Oni to udělali přes ty obvody a proto vlastně ta tíha té zodpovědnosti padla na ty obvody. Je to škoda nevyužit, samozřejmě. Škoda nevyužit. Ale chtěla bych spočítat, možná nevím, kolik osob se najde v Nové Bělé, kdo dokonce aspoň si ten videozáznam ze zastupitelstva prohlídnou. Myslím si, že toho bude... Mě toho času málo teď tak. Na tu propagaci. Já teda, když se už o tom bavíme, takže bych se chtěl zase pochlubit za úřad, že jsme ve zpravodaji otiskli na kotlíkovou dotaci a v pondělí na sboru starostů to teprve předávala paní náměstkyně, co se má otisknout ve zpravodaji a my jsme to už měli o týden dříve, jo? Takže zase úřad dobře zapracoval. Takže už, trošku jsme se poučili. Jen tak dál. Děkuji. Jsem rád, že tady panuje předvánoční uvolněná nálada. No to nevím, ale... Takže ještě bych se chtěl zeptat, jestli má někdo něco, jinak bych dnešní zastupitelství ukončil. Všem bych chtěl poděkovat, popřát všechno nejlepší do nového roku, veselé Vánoce, bohatého Ježíška. Děkuji vám, mějte se krásně. Tak jo, děkujeme. Tak děkujeme. Thank you.